Není popis té mise, abys viděl, o co jde? To je pro amatéry, hele. To je pro amatéry. Správnej voják se o misi dozvídá až během mise. Pokud bych Hua nikde nechtěl, tak se hlásím. Běžně tedy stíhám online si, jak chodím na mise. OK. Tady máme osvobozovat. Co, snajpři? Dobře, takže... 15 kol jenom to, 15 kol jenom zase takový vedlejší. Bedna má přednost. Ale tady si je žebřík, takže tak. Tomáš si jde vykopat hrob? Brý, to zvládneš, Tome. To vyleze s jednou rukou, ty jo. Pro jistotu. OK. Tady nikde nikdo. Vylezeš to nahoru, nevylezeš to? Tak si tady nastav Overwatch a že ty to napálíš určitě do toho kraje, ne? Oni už o mě vědí, že jo? No jasně, že o mě vědí. Tady taky někdo? Nebo co? Okay. Ideálně budeme chtít vylákat ven. Protože tenhle má sniperku a tenhle má normální, tak aby... Nebo jaký zásah uděláme? 47 zásah, to je nic moc. Bych to vzal semhlec. Oni pak půjdou. To jsou na dva. Jeden. Druhej. A Overwatch. Čeká to někdo taky na dnešní odhalení nového Assassin's Creed? Počkej, já myslel, že to se ví už dávno, co to bude, ne? Já vím, že tam něco malujou ve Photoshopu, ale... šajze. Neví se náhodou, že už dávno, že to bude Ragnarok a že to bude Vikingové a takhle? I z toho obrázku to tak nějak... Počítáš s tím, že na to máš jen 11 kol? To je vedlejší mise, vedlejší to... Vedlejší úkol zase těch 15 kol. Takže na tyhle ty už já moc nehraju. Já ho nemůžu dát. Tak já vím, ale sakra se jde na gameplay. To bude to stejný jako Odyssey a to předtím, ani nevím, jak se to jmenovalo. Je to každý rok je to furt to stejný, hele. Akorát to bude mít jiný skin. Bude to vypadat jinak. Nebo jako nechci ti brát radost, jo, ale jako... Je to jako Call of Duty prostě. Je to... A pozor, je to Ubisoft. Ano, je to Ubisoft. Další věc. Lehce umíráme teda upřímně, ale... Já ho nezabiju, no. To je ten problém. Musí byl kritický zásah.
Jesus. To tam je okno. Že by byl čas na... trošku agresivnější přístup. Ale jinak nemůžu. A rychle si... odepnou tohle. Tomáši, máš to tak tak, ale. Tak tak, doufám, že tohle je support. Kamaráde, jsi support? Chainshot, nejsi support. Co to máš? Fast fingers. The sniper. Ah, šejze. On tam nedoběhne, on má jenom jednu akci. Okay. Cože to má? Chainshot? Myslím, že je cíl zasažen. Tahle jednotka získá dva akční body. Zajímavé. Jo, to je to přebití, pokud srazí nebo zabije nepřítele. Zamluváš si ho, no to můžeš, ale bohužel tyhle většinou nezůstanou. Nebo minule, co jsme vysvobodili. No. Minule, co jsme osvobodili někoho, tak ty nám nezůstali. Kamera by se mohla hejbat s nepřítelem, to by bylo fajn. Jako... to by mělo zasáhnout všechny, teoreticky. Uvidíme. Yep. Bude pak v sekci na rekrutování. Jo, to je pravda, vidíš, tam vlastně se objevili. Tam se pak vlastně objevili. OK. Marek ten chlapec. Přemýšlím, si ho dát nahoru, ale to asi nemá smysl teďka už. Jdeme dál. Můžeme přejít přes tohle? Můžeme přejít přes tohle. Teda možná bude... Sakra, ty jsi fakt zlej dneska. Jako... sniper být jako první asi neměl, co? Ale... zraněný kulomečík taky není úplně ideální. Hmm. Nic. OK. Understood. Oni byli někde tady, že? I read you. Tak chatrný tohle z ty krabice. Ten pán má pravdu, vyhoďte ho. Něco na tom bude, hele. Jo, oni se zakopou. Skoro. Dobrá, co s váma? Ty máš granát? Máš granát. Okej. Granát si necháme, protože si to bude něco jako předtím, tak na nás vypadnou zase ty chuťáci. Ale... přemýšlím, co s tebou, kamaráde. Tady není nikde žádná úplně extra pozice, kam bychom ho mohli prdnout, ten, jo. Kde bychom ho mohli... on furt tak nějak chuť ho obejít, ale... uvidíme. Máme ho sem. Jestli se nás budou chtít, jestli se nás pokusí obejít. Jo, obchází, ale jinak. Má... jo, má danou Overwatch. Může tady tudy projít.
To asi může vyskočit skrz to. Na nás nevidí stejně, ale kdyby náhodou se sem rozhodl, tenhle by na nás mohl vidět, což je nemilé, a my na něj nevidíme ani za boha. Ani z žádný pozice. Jajks. Co kdybychom na něj viděli z téhle pozice? Dva. Uvidíme. Jo, počkej, my vidíme už na něj. Okay. Tak to zkusíme. Tak jo, to bylo dobrý. Líbilo by se mi, kdyby opravdu šlo víc přiblížit tu kameru, to by bylo krásný. To by bylo přímo ideální. A chci mu nechat... Bych mu radši nechal nějakou akci, aspoň kdyby náhodou se něco dělo. A máme support. Doufám, nevypadá jako support. Vypadá jako scout. To všechno? Ne, já ani zdaleka. Hunker down. To je Vanguard. Ok, tak nic. No problem. Tak už si pojďte. Taky by... No, ok. Občas oni říkají, že tam je nepřítel, když tam není, ale teďka teda tam byl. A to jsou granátníci. A to není hezký. No, to tady v skutku není hezké. Kamaráde, ty bys jako asi první neměl chodit. Když se schováme za tohle se sniperem, máme vyhlídku na tohle, ale oni můžou? Nemůžou, tady není žebřík. Hezky to tam opevní. Je tu někde truhla? Myslím, že nějakou jsme vzali, ne už, nebo nevzali? Nevím, tamhle. OK. A kulomečník. Ty s kulometem, kamaráde, bys nám mohl se schovat za ty bedny dřevěný. Samozřejmě neprůstřelný, že? Tohle snad vyskákat nemůžou. Můžou to obejít celý, ale to jsem to... To než by to obešli, to bude trvat. Tak jo, tak pojďte na mě. Pojďte na mě, hoši. Ne, zničili mi moje neprůstřelné bedny. Ukotven, super. Tak, ukotven. Což je jasná volba. 39% šance? 67% šance. Tak vyzkoušíme, 67%, to bude lepší. Jo, ten rozsah je slušnej. Tak, jdeme na to. Je to takový trošku až tower defense. Patnáctkou jsme nestihli, překvapivě. Tak počkej, tak já bych mohl skočit pro tu bednu. Teď je otázka, jestli náhodou čím díl tady zůstanu, tím víc bude chodit jednotek. To by nebylo hezký. Ale vyzkoušíme to, hele. Jdeme pro bednu.
Ale musíme jít všichni. A jo, je to tak? Ach jo. A bude jich chodit víc a víc určitě. Máš ty rally. Tohle to je, že to je líč jako pijavice, takže jednotky budou získávat 25% z poškození jako zdraví. Z poškození z jejich střel. OK. Vyzkoušíme. Team, let's do this. Chce asi, aby mohl střílet víckrát. Jak to funguje? Bum, zásahy. A nebo líčuje von. Já myslím, že budou ostatní získávat. A nebo každý líčuje to sobě. Asi každý líčuje sobě, evidentně. Ha, okay. Ty jsi s nám tady, kamaráde, trošku zapomněl. Na schodech... tady byl někde vidět. Tady až. To za dvě akce nestihne. Tady no, to je za tři akce. Za dvě akce to nikde není. Na nic. Ale výborně, výborně. A počkej, tam ještě jeden někde, že jo. No nevadí, my mu dáme sedmičku. Tím pádem získá sniper ještě další akci. Každý líčuje za sebe. Nazdar, Darlone. Nevadí, pokryjem tohle, uvidíme, když tam někdo půjde. Máme teda čtyři konečně. Tím pádem se můžeme hezky dostavit ke zbytku party. A jo, ty bys si mohl taky nastavit, teď to tady hlídáš. Jeden tam ještě někde. Jo, ok, ten čeká na nás. To by mohla být prácička pro snajpera. Uvidíme. Každopádně s ostatníma ho obejdeme. Moc neobejdeme, ale to nevadí. Nemůžeš mít chain shot. A získal dva akční body ještě. Noise. Tak. Easy peasy. Vedlejší mi se splněna. Já mi tam někdo v tom rekrutování ještě zůstal, takže to tam někoho ještě máme. Epic Destroyer Lega Guards. Wow. Mission Reward, Mission Reward, OK. Tak dobrý, tak máme nějaký odměny. V podobě Strong Together Achievement. V podobě nových, nebo můžeme je naverbovat, ok. Počkej, takže provedáme tyhle věci. A... Co dát jemu? Asi jo. Co je v té fialové truhle?
To jsme získali ty fialové boty, myslím, že ne? Tohle, co jsme získali. Nebo máme truhlu vyloženě? Truhlu? Ne. To bylo ta věc přímo. Minus jedno ammo a 10% přesnost. To se mi nelíbí, že mi to ubírá náboje. To je Mulcher mod. Jo, to odrazí zpátky nepřítele trošku a přidává to 10 damage, což je fajn. Počkej, to může mít? Tomáš to může mít. 15. Ne, to je jiný, to je impact bar. To je jiný. Sice nebudeš mít 15 damage, ale jenom 10 damage. Ale zase to odráží zpátky ten cíl, což je fajn, protože oni pak dost často nemůžou nastavit tu overwatch přesně tak, jak chtěli. A mě to dává prostor. To je dobrý. Asi doby pravděpodobně, co tam měl. Precision mag, ten nechci, ale... Či tak kdo měl ten... Mulcher. Nevím. Takže kdože co chtěl toho? Fuhua. Při LG. Ale ten už tady není. To má smolíka. Dobrá, vylevloval někdo? Nope. Dobrá, mission. Mission, side mission. Star mission, ok. Zlatý. Si můžeme vybrat teda jenom jednu misi z těch side missions. Evidentně, dobrá. Hlavní mise. Aha, toho musíme mít, tu musíme mít. A... Kurňa. Tomáš si vybral dobře. Tohle je takový dream team. Jdeme s dream teamem. Jo, Lancaster chtěl. Jo, ok. Tak, vydrž. Ty vojáci stejně budou chodit jenom na ty, nám. Ty vedlejší mise. The grubs down there. Well, good. Means he's close. One of Ukon's pets. All right, listen up. That bridge is our way in. Tam bude asi něco velkýho. Velkýho a ošklivýho. Jo, přímo takhle až. To je jako fakt? Probojuj se přehradou. No tak to je sem? No, fuck sake. Jo, ty máš... To by tam furt něco brání, holka, asi. No, uvidíme. Teď nevím, jsem na mise byl jsem přeložit těsto. Těsto? Na co těsto, hele? Nejsiš na misi, pač to vyžadovalo 3 ty hrdiny a... Vzal jsem Tomáše. Okay.
Což bude trošku problém, no, tady s tím asi. Já ho můžu zabít rovnou asi, to nemá cenu čekat, až co udělá. Jasný. Tomáš to pokropí. Bude hrozný bordel, ale budíš. Oh. Mě to bere přímo z pusy. Oh. Ještě tyhle prckové. Okay. Pistol. Zab ho. Co můžeš použít ještě? Přesný výstřel. On toho nezabije. Přebij si, holka. Snad hodí, jak trefí. Čau, Azraeli, vítej. 30%? Dědek je super. A ježíš, já jsem mohl použít Intimidate vlastně. Jo, tohle pokud mu chybí, bude problém si zapamatovat všechny ty schopnosti, co každá ta postava má. A když mu bude chybět zdraví, tak mu to přidá damage, jasný, okej. Okay. Částečný zásah. Jo, počkej, on. Chceme jeden. Má někdo ještě akci? Ty máš akci, kamaráde. Hele, víš co, můžeš ho dorazit. Ty ho můžeš dorazit, tak ho doraž. Pač získáme ještě další. Intimidate dělá, že je jakoby vystraší, zruší jim to Overwatch a trošku je posune z krytu pryč. No, jenže... použiju na nabití. Shit je. OK. No, on může ještě použít znova, budeme mít další, a on to, že jo? No jasně, to se dá udělat taková řetězová. To je dobrý. Já nevím, ale co je tady totiž. Se s nima trošku pohneme. Ono sejme. Tomáš ho sejme. Jep, tady jsou další. Okay. On si dává Overwatch. Si dej klíďo píďo, kamaráde. Jo, jenže ona zasahuje už tady. Okay. Tak jinak. Okay. Můžeme se dostat až sem, což nevím úplně k čemu by bude, tak se dostaneme zatím sem. Musím si nabíhat rovnou do toho.
Tady nemám úplně kam se schovat totiž, to je ten, to je ta potíž. Hele, jdem rovnou. Heads up! More grubs on the platform. Jsou tam další? Tady si nastavíme tohle, kdyby něco. A ty si přebij zatím. A Gabe'a... Hele, já můžu poslat spodem. Pošleme spodem, vyhne se Overwatchi. A nastavíme svoji vlastní Overwatch, kdyby náhodou. Ouch. Teď budeme moc použít... Oh, sniper. Nebo to ještě něco novýho? Ne, to je sniper. Ah, pint. Takže to nemůžeme... A ten je taky pint? Nebo můžeme použít intimidate. Zrušíme. Ten laser znamená... Já musím mít to. Já musím mít volnou. Tohle to nezrušilo. Šajze. Teď já nevím, jestli ten sniper po něm vystřelí, když je... Tenhle je docela na tom bídně, takže tohle potřebujeme se pokusit sejmout. Jo, ne, to se nepovedlo. Tak znova. Nepovedlo se to. Tak teď si dozvíme, co se stane, když na něj míří laser a pohneme se. Jo, schytá to. Tomáši. Sniperka ti tam bude muset... Co je tohle, co revive, okej. Okay. Teď je otázka, jestli chci běžet s tebou. Tady se nedostaneme. Granáty já nemám, já mám jenom léčivý granáty, takže to je mi k ničemu. To na tebe taky vystřelí, jakmile se pohneš. Yep. Nikdo ani hnout, přesně tak. Okay. Nic, dobrý. Dáme tě oživit. Cool. By měl dostat zpátky, přesně, akční body. A půjde dolů. Tam by mohl být krytej, ne? Tam by na něj nemuseli vystřelit už. Možná. Jo, prosím tě, ty radši nic nedělej. Oh, můžu tohle udělat. Evasion, aby ho náhodou nezasáhli. Oh! No. Let's finish this. Tak, vyhýlujeme grupu. Hele, on to má zakřížkovaný. On když je dole, tak on to nemůže... On přijde o jednu... Okay, dobrá. Ty jsi úplně v háji, kamaráde. Poslyš. Přerušeno. To je sice super, ale moc mi to nepomůže. Tohle to nepřeruší? Jeez. Ne, až tady můžeme. Ok, nevadí. Víš co, kamaráde? Je to... Ne, on tam ne... Uzdí. Je to overkill, ale... Asi to tam nasadíme granátem.
Hele, vyleč se taky. A schovej se sem. No a ty nemůžeš vystrkovat hlavu, neb tě zabijou. Dobře. No, není dobře. Tohle je docela hnusno. Dva náboje. No. Skvělé. Jedno kolo ještě. No, ten je dole. Oh, ten tam furt je. To není dobrý. Já ho tohle nemám jak. Na něj nevidíme. ...53% šance? Yes! Aspoň něco. Tak, a ty máš ještě jeden výstřel, anebo přebiješ. Přebiješ. Ty jsi tady pěkně přišpendlený, kamaráde. Když dá Overwatch post, bude po něm střílet? Nope, ok, dobrá. A Gabe se nám přesune taky někam trošku sem, na stejné místo. Tak, takže se to netrigrovalo. A sniper zase. Oh. A ten jde na Gabe'a. To mě asi možná tolik netrápí, i když tam je trošku problém, že... Jo, nemá plný život. Že tohle by na něj nepomohlo stejně, ale je to overkill, ale co se dá dělat, sniper je svinstvo. Snipeři jsou sviňuchy. Dvě HP. Tak si to užijeme. Banzai. A dej mi tady special akci navíc. To máš si taky užije. Podrž mi to. Fyzika mrtvého se mi líbí. Jo, je to pěkný jako tohle. Tak, já bych potřeboval možná přebít taky věci. Takže teď by se mi teda hodil ten AOE heal, co jsem měl a vyplýtval, bohužel. Já myslel, že ho to vylečí, já jsem si nevšiml toho X-ka, no. Bohužel. Jo, a mimochodem jsem si vyplejtval všechny ty granáty, že? Ne, no, co se dá dělat? Hold, budeme muset použít výbušnou střelu. Tomáši? Co na tohodle? 61% šance nebo 65% šance? Ale tady zabijeme... Tady zabijeme taky 4. OK. Ne, ono to nesejmulo, on byl mimo. Ale tohle sejmulo, ne? Zajímavé. To je kolik šance? 10%.
Máme high ground, je to v klidu? Jestli ty moc nedáš na Obi-Wanova slova. Jdeme a sniper. Bude možná trošku overkill, ale proč ne? To mohl sejmout možná rovnou, ale Bůh ví, co tam ještě přijde, hele. Bůh ví, co tam ještě přijde. Třeba jich je tam víc ještě. No, jenže tři vystřelili na dva. I když každý by ho byl schopen zabít. 5 HPček. To mi děláte schválně, ne? Můžete ho sejmout 97% šance. Dokud je přijde Visible Confusion, tak to zvládneme. Shit yeah. Tak. Nemáme už mistře Gabe AoE heal. Nemáme AoE heal. Dobrá, tak nic.